Naši milí diváci, já vás zdravím ze scény Divadla na Vinohradech, kde je postavena scéna z Lakotic z představení Je třeba zabít Sekala. Já bych vás na toto představení moc rád pozval. To nejen z toho důvodu, že tam je skvělá muzika, skvělý muzikant, ale máme to představení moc rádi. Rozhodně se nebojte, že je to nějaká deprese, no tak plně komedie to není, to je pravda, ale slibuju, že minimálně třikrát se zasmějete. Minimálně třikrát. A hlavně je to velmi silný příběh z našich dějin, které se vlastně pořád točí v kruhu, všechno se to bohužel pořád opakuje, nejsme schopni se poučit z chyb. Přijďte, moc rád vás uvidím v našem divadle. Všichni vás rádi uvidíme. Krásný večer.